Firma Baťa založila nemocnici pro své zaměstnance a pro obyvatele Zlína. V roce 1927 se začalo s její výstavbou. Nacházíme se zrovna teď v samém srdci toho původního nemocničního areálu, který vznikal na tomto místě výstavbou 14 přízemních pavilonů s různým zdravotnickým posláním. Základní budovou byl centrální příjem, který se nacházel tam v té části, kde je dneska deska se jmény tří hlavních protagonistů této realizace, a sice Tomáš Baťa, ředitel lékař Albert a architekt František Lidie Gahura. Ta nemocnice byla založena pavilonovým systémem. Srdcem toho areálu byla vstupní vyšetřovací budova, odkud byli posíláni pacienti podle druhu onemocnění nebo problémů zdravotních do jednotlivých pavilonů. V době, kdy se nemocnice stavěla, tak medicína byla na zcela jiné úrovni. V té době jsme ještě neměli příliš povědomí o tom, jak může vypadat medicína v 21. století, a dnes už to víme. A Baťova nemocnice už tyto podmínky takovéto moderní nemocnice nesplňuje a z mého pohledu ani splňovat nemůže. Já už jsem v Baťově nemocnici 24 let a myslím si, že nemocnici znám poměrně podrobně. Nám tady chybí v nemocnici takové prosté věci, jako je lepší zázemí, stravovací, nějaké bufety, restaurace, zázemí pro návštěvy. Je potřeba si uvědomit, že Baťova nemocnice ročně hospitalizuje asi 40 000 pacientů a ambulantně se zde ošetří téměř 500 000 pacientů a návštěvy se čítají téměř na miliony. Je to obrovský koncentrované místo, místo, které neustále žije, které tepe a které samozřejmě potřebuje adekvátní zázemí. A to zázemí ve stávající nemocnici nemáme a obávám se, že ani nejsme schopni ho vybudovat. Možnosti dalšího rozvíjení areálu nemocnice jsou v podstatě velmi stíženy právě tím úzkým pozemkem mezi svahy a řekou, kdy vlastně celý areál je přístupný pouze z jedné obslužné komunikace. Je vidět, že ten provoz tady je dosti značný a neodpovídá možnostem dalšího rozvíjení toho areálu. Je to neustálý boj o volná lůžka na odděleních, na operačních sálech, na jednotkách intenzivní péče. Opakovaný, trvalý a neustálejcí transport pacientů napříč nemocnicí, z jedné ambulance do druhé, z oddělení na sál, do vyšetřovacích složek a podobně. Je to velmi nešťastné a z mého pohledu nekomfortní nejenom pro pacienty, pro ty jednoznačně, ale taky pro personál, protože se vyblokovává činnostmi, které by při jiném, kompaktnějším typu nemocnice pravděpodobně vůbec nemuseli být. Bohužel prostorové podmínky, které dneska Baťova nemocnice má, už nestačí době. Prostě nejsme schopni se přizpůsobit tomu, že nemocnice poskytuje péči podstatně sofistikovanější, kvalitnější a medicínsky komplikovanější, než tomu bylo před 10 nebo 12 lety. Pokud se projdete Baťovou nemocnici, tak zcela jistě vás zaujme a myslím, že zaujme každého návštěvníka to, že tady máme parky, máme tady spoustu zeleně, stromy, středem nemocnice teče potok, občas tady potkáte nějakou drobnou zvěř. Nicméně z hlediska provozu nemocnice jako lůžkového zdravotnického zařízení toto uspořádání je velmi nešťastné. A to z toho důvodu, že nemocnice dneska se rozkládá na poměrně velké ploše ve více než 20 budovách. Jenom lůžková zařízení máme asi v 15 budovách, operační sály ve více než asi v 5 nebo v 6 budovách. Ambulantní provozy najdete prakticky v každém bloku, v každé budově, která tady je. Při alternativě výstavby nové nemocnice, která by splňovala současné podmínky lékařské i pacientské, technologické, přístrojového vybavení a tak dál, se potom naskýtá otázka, co s tímto stávajícím areálem, s těmito budovami a podobně.